Poté! Praha! Ahoj, vítám vás tady, vítám vás v sportovní hale Fortuna. Předpokládám, že tohle už bude opravdu poslední vyjádření k téhletý rádoby, nevím ani jak to mám nazvat, jestli kauza nebo prostě blbost, tak jenom tady máte důkaz, že jsem opravdu v hale slyšet nebyl. Co se týče různých influencerů, který tady vykládají nesmysly, tak Sibiřané, ty seš prostě bezcenná zakuklená hyena, která jenom parazituje na lidech, co něco sami tvoří. Lžeš a zesměšňuješ lidi jenom kvůli tomu, aby si měl co největší fame, dosah, sledovanost a následně z toho pak ty peníze. Nikdy nedáváš fakta, nemluvíš pravdu a z toho důvodu možná máš tuhle strategii, kterou vlastně razíš od začátku. Člověk, který